Pokrčíme kolena a přejdeme do pozice sfingy. Vrátíme se k rozprostřeným dlaním, konečky prstů jsou od sebe jako takové vějířky a lokty jsou pod rameny. Dotýkáme se stytkou sponou podložky a vyzkoušejte, jestli je vám příjemnější poslat ty lokty víc od sebe a bude se vám zdát ta pozice přístupnější, je to na vás. Tu přístupnost také můžeme hezky ovlivnit tím, že si dáme chodidla víc od sebe a zakolíbáme se v pánvi, tak jako zdomácníme tam, abychom se tam cítili dobře a nebylo by to něco takového, ať už jsem z té pozice pryč. Takže ty lokty a dlaně jemně zatlačíme do podložky a najdeme si vytažení za temenem hlavy. Necháme si to vytažení a jenom si najdeme kroužky v ramenou. Nahoru ramena, dozadu, dolů a dopředu. Zkusme úplně nechat vytažení za temenem, to znamená, že nekompenzujeme hrudníkem a necháme ten pohyb tam, kde máme záměr, aby se děl. Změníme směr. Nejdříve jdou ramena k uším, dopředu, dolů a dozadu. Dýcháme. A není to jenom pohyb ramen. Takhle hezky můžeme prohřát i naše trapézy, uvolnit krek možná. Dokončíme kroužek a znovu se hezky vytáhneme vzhůru. Dáme si dlaně trošičku víc dopředu a zkusíme najít natažené paže. Bude to takové protažení přední strany těla a zkusíme zrelaxovat svoje hýždě. Zatlačíme do dlaní konečky prstů a jako kdybychom od stytké spony protahovali tu přední stranu svého těla. Teď se vrátíme zpátky ke svému podbříšku a zkusme ho úplně vyvěsit v tom dobrém slova smyslu. A poslat tam dech. Pokrčíme si kolena, pokrčíme si lokty a dlaně si dáme pod ramena. Špičky loktů směřují vzhůru, čelo mám na zemi, zatlačím nárty stytkou sponu a jako kdybychom vyjížděli do kobry, ale teď si představíme, že naše hrudní kost dělá takové kroužky přímo před námi. A necháme se tou hrudní kostí vést a najdeme si takovou tančící kobru. A změníme směr. Volná čelist, opora té stytké spony do podložky. Opora nártu a stehn. Sjedeme dolů, obě dvě dlaně si dáme pod čelo, překlopíme pánev několikrát na každou stranu. Ulevíme se svým bedrům. Nadechneme se, vydechneme. Dlaně si dáme pod ramena, přejdeme do dítěte a protáhneme si záda. Hlava bude v prodloužení páteře a pocit, že ten nádech jde za korunkou hlavy dopředu a výdech, pánev jde dozadu za patami. Nádech, výdech, nádech, výdech. Levá dlaň podvleče pod pravým ramenem a vytáhnu tu levou paži hodně doprava. Položím si levé ucho na zem a možná ta pravá paže bude vzhůru. Takový možná poprvé, pokud je to poprvé ten pohyb, tak bude takový zvláštní, ale zkusme tam spočinout. Hlava je těžká. A všimněme si, kde cítíme rotaci páteře při tomto pohybu. Pravou paži vrátíme zpátky a levá dlaň půjde za ní. Znovu do vytažení a plynule pravá ruka se podlíká pod levým ramenem. Vytáhne se co nejvíc doleva, lehnu si na pravé ucho, spočinu celou hlavou. Pravé rameno je ideálně na podložce. Pokud ne, podložte si ho, ať tam máte takové spočinutí. A ta levá paže, pokud to bylo příjemné na té opačné straně, tak ji taky pošlu nahoru. Volné prsty.
položíme zpátky dopředu a jsme znovu v tom dítěti. Teď jakýmkoliv vladným způsobem se přesuneme na záda. Zvedneme paže vzhůru, nohy vzhůru a vyklepeme je jakkoliv. Vrátíme se do dětských let, nebo si představíme nějaké zvířátko, které se tímto způsobem pohybuje. A zkusíme znovu se záměrem podpořit naši lymfu a všechno to uvolnit. Ať to proudí. A dokončíme.